Pomník memoriálu Jiřího Ševčíka se uskutečnil v základní škole Trávníky. Tam také bývalý pedagog v letech 1980 až 2010 působil jako vyučující zeměpisu a tělesné výchovy, výchovný poradce, nadšený organizátor sportovních a zeměpisných soutěží, lyžařských kurzů a samozřejmě jako skvělý třídní učitel. Nyní si jeho památku připomněli žáci i učitelé při mezinárodním sportovním turnaji ve florbale a fotbale, kterého se zúčastnili také žáci ze sportovní školy z Dubnice nad Váhem. Tak nějak to v nás hrálo už pár let, protože opravdu kolega Ševčík byl člověk, který tady s tou školou strávil 30 let a moc na něho vzpomínám. A je to přesně ten člověk, na kterého nejde zapomenout, i když už mezi náma není, a vymýšleli jsme, jakým způsobem mu vzdát poctu. Já už jsem hovorila v škole před všetkými pedagogmi a děťmi, že tento deň nielen pre mňa, ale pre môjho syna znamená strašne veľa a hrozne si toho vážime, že sa na nášho Jirku, nebo na nášho taťku nezabúda na tejto škole a že ho všetci majú vo svojich srdciach i naďalej. I toto je dôkazom toho, že to tak je, že si spomenuli a usporiadali tento deň, túto pamiatku nebo spomienku na neho a verím tomu, že sa to stane tradíciou. Jirka bol učiteľom, ktorý, tak jak hovorila pani riaditeľka vo svojom príhovore, miloval svoje povolanie a pre svoju školu by sa rozkrájal, obetoval sa tomu všetkému a zámerne hovorím svoju školu, pretože to tak cítil. Bola to naozaj jeho škola, mal všetkých strašne rád. Dnes základní škola Trávníky uspořádala memoriál Jiřího Ševčíka, dlouholetého pedagoga a kantora místní školy, který zde působil na 30 let. A mám tu čest, že Jiří Ševčík učil i mne, nejenom zeměpis, ale i tělocvik. A proto si mnoho věcí, které mi vštěpoval do hlavy jako žáku základní školy, žákovi základní školy, tak si beru i dodnes. A měl jsem tu čest, že jsem dneska mohl z pozice samosprávy města spolu s manželkou pana Ševčíka a paní ředitelkou a také hosty z Dubnice nad Váhom tuto akci slavnostně zahájit. Přiznám se, že jsem byl trošku, jak se říká, na měko, protože hovořit o někom, z koho si něco vezmete, berete a snažíte se chovat podle toho, jak on vám vštípil určité zásady a vzorce chování v těch situacích, které jste byl vystaven na základní škole a vy si to táhnete celým svým životem, tak je moc těžké. Na druhou stranu jsem velmi rád, že se základní škola Trávníky přihlásila uspořádáním tohoto memoriálu k odkazu a památce jejich pedagoga a kantora Jiřího Ševčíka, který byl aktivní nejenom ve škole, ale i mimo v rámci lyžařských výcviků a v rámci doprovodných dalších aktivit. Město Otrokovice a město Dubnice nad Váhom má uzavřeno partnerství a toto je jedna z praktických ukázek toho, jak se dokážou dvě školy spojit a uspořádat akci sportovně zaměřenou na florbal a fotbal, aby děti z těch obou základních škol měly pohybovou aktivitu a sport. A když se tomu spojí i onen memoriál a takové ten důvod, proč to uspořádat, že prostě tady působil člověk, který svým odkazem prostě obohatil mnoho z nás, tak je to velmi příjemné, že takovou akci v Otrokovicích umíme uskutečnit. My s Otrokovicami, aspoň čo som posledné 3 roky riaditeľom školy, veľmi často sa stretávame minimálne 2-krát do roka, ale boli to skôr také výchovno-vzdelávacie akcie. Priznám sa, že potešila ma ponuka pani riaditeľky, že keďže aj oni chcú robiť memoriál ich bývalého kolegu, pána učiteľa Ševčíka, že keby sme to stretnutie urobili cez športové súťaže. No a keďže sme športová škola, tak samozrejme sme sa dohodli na podmienkach súťaží. Už týždeň naši fotbalisti, hokejisti pomaly nespávajú, kedy to pôjdeme, aké sú podmienky, aké hokejky si máme zobrať. Proste deti sa tešia a ja si myslím, že práve takýto neformálny prístup alebo spolupráca medzi našimi školami cez decka je to, o čo nám ide. Protáhnout si tělo a zacvičit si na venkovní posilovně můžou od letošního týdne obyvatelé Otrokovic. Vedle sportovního centra na Trávníkách, v bezprostředním sousedství volejbalového hřiště, totiž město Otrokovice nainstalovalo moderní sportovní atrakci, kde si mohou lidé nejen zvýšit kondičku, ale třeba jen v pohodě relaxovat. V rámci sportovního areálu Trávníky, kde jsou nejenom kurty pro volejbal, pro házenou, pro tenis, pro nohejbal a také umělá tráva pro fotbal a inlineová dráha pro inlineové bruslení, tak město Otrokovice v těchto dnech nainstalovalo také takové dvě posilovací atrakce,
pro kohokoliv, kdo sem přijde. Když má čas i chuť, tak si každý může bezplatně využít tyto dvě posilovací atrakce a pokusit se zlepšit svou fyzickou kondici, dokud ještě je dobré počasí. Zůstane to jenom u dvou atrakcí? Do budoucna bychom rádi rozšířili z dvou atrakcí, alespoň na 4 nebo na 5. Všechno bude záležet na tom, jak se nám podaří najít v rozpočtu města finanční prostředky. Ale záměrem určitě je rozšířit počet těchto atrakcí zde ve sportovním areálu Trávníky. Už za necelý měsíc se konají předčasné volby do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Na dvoudenní volební maraton se už chystají také úředníci na Otrokovické radnici. Ti jsou připraveni na bezproblémový průběh voleb a pro voliče mají připraveny i další služby spojené s volbami. Tak předčasné volby do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky se uskuteční 25. a 26. října 2013. Volby na území města Otrokovice proběhnou ve 13 stálých volebních okrscích. Kde bude volič volit, se dozví z oznámení o době a místě konání voleb, které bude vyvěšeno na vývěskách města, plakátovacích plochách na území Otrokovic a také vyjde formou přílohy v říjnovém čísle Otrokovických novin. Dozví se to také z doručovací obálky, ve které budou voličům dodány do poštovních schránek hlasovací lístky. Hlasovací lístky volič obdrží nejpozději jeden den před konáním voleb. Pokud volič nebude v den konání vole v místě svého trvalého bydliště, může na území celé České republiky volit na voličský průkaz. Požádat o vydání voličského průkazu může volič buď osobně, písemně, případně elektronicky u úřadu, kde má hlášen trvalý pobyt. Tak doporučujeme voličům, aby si zkontrolovali platnost svých osobních dokladů, zejména občanského průkazu, a případně včas požádali o jeho výměnu. Zároveň žádáme voliče, aby si řádně označili poštovní schránku svým jménem a příjmením, aby nevznikl problém s doručováním hlasovacích lístků. Voliči, kteří se nemohou ze závažných zdravotních důvodů dostavit přímo do volební místnosti, mohou požádat volební komisi, aby je komise navštívila v místě svého trvalého pobytu s přenosnou volební schránkou. Kontakty na volební místnosti budou uvedeny na oznámení o době místě konání voleb. Případně se volič může obrátit přímo na městský úřad, kde bude zajištěna služba, a my tady tu žádost o přenosnou volební schránku zprostředkujeme. Technické služby Otrokovice jsou známy tím, že se snaží využívat pro svou práci moderní techniku. To dokázali v minulých dnech, kdy poprvé vyjel do centra města speciální stroj na čištění chodníků od travních porostů. V současné době děláme tzv. Generální úklid chodníků ve městě. K tomu využíváme nový chodníkový zametací automobil, který jsme v letošním roce pořídili díky evropským dotacím. Občané si možná ani neuvědomí, že ta údržba chodníků je docela složitá záležitost, protože skutečně každoročně se ty chodníky musí kompletně ve městě postříkat totálním herbicidem, aby nám nezarůstaly travou a jinými plevely. Jakmile tyto odumřou, tak musíme nasadit naši techniku, a ta technika jede zase v jakési vlně. První jede komunální stroj, který má takzvaný agresivní kartáč. Ten má v kartáči ocelová lana, která vydírají tu trávu, a následně využíváme ten zametací automobil, který to dočišťuje. Čili je to výrazný pokrok proti minulosti, kdy se provádělo takzvané panketování chodníků, kdy spousty lidí ty chodníky motykama okopávali, pak se to muselo ručně zametat. Dneska se nasadí dva profesionální stroje a město bude v dohledné době kompletně uklizeno.